Ahoj milí fanoušci knižního banketu. Tohleto video by s trochu štěstí mělo být unboxing nebo takový book haul všech knížek, které se ke mně dostaly v dubnu. A protože podporuju vydavatele i z karantény, aby to bylo takové víc bezprostřední, tak jsem se rozhodla, že zase budu natáčet kratičké příspěvky pokaždé, když se mi dostane pár nových knížek. Teďka před chvilkou tady byl kurýr a přinesl mi první balíček věcí, které jsem si objednala z hostu. Takže bych vám ho ráda ukázala a povíme si, co je vevnitř, jaké věci mě nalákaly. Konkrétně tady u hosta nastala taková situace, že při objednávání na mě vyskočila hláška, že když si objednáte nad, a teď myslím, že to bylo 1500, tak zároveň dostanete předplatné časopisu host na půl roku. Takže i když jsem původně měla v plánu si ty knížky objednat dvě, maximálně tři, tak se obávám, že vzhledem k té velikosti je poměrně jasné, že jich tam bude o pár víc. Takže jdeme na to. Tradiční hostovský moment překvapení. Pytel v pytli. Takže dáme si druhou iteraci. A tady už se konečně dostáváme ke knížkám. Koho pak to tady máme? Poloviční král Jana Hamouze. Tohle to je knížka, kterou jsem, přiznám se, dávala do toho balíčku jako poslední. Četla jsem na ní samou chválu a i můj muž mi říkal, že by si ji rád přečetl, takže proto tedy Jana Hamouze a zároveň chci tedy podporovat české autory. Další dvě knížky. Ano, je to Jemisinová, takže Brána z obelisku i páté roční období. Vzala jsem si obě, vzala jsem si je zároveň, kdybych toho neobjednávala tolik, tak jsem šla jenom do prvního dílu, to je tento. Ale protože, jak jsem říkala, potřebovala jsem se dostat na určitou částku, no tak prostě, když už je to ta nejúspěšnější série, tak jsem prostě řekla, dobře, jdeme do toho. Zajetí zimy. A nebo kdo jste to nečekal, mám i předchozí knihu této autorky, Naomi Novikové, ještě jsem ho nečetla. Ale to nevadí, když už podporujeme hosta, tak se vším všudy. Haha. A teď to hlavní, teď přijde to hlavní, ano, to kvůli čemu jsem to celé podstupovala, tato nádherná obří cihlička od Samanthy Shannon. No jo, ta se povedla. Ráda bych řekla, že se do ní hned pustím, ale no jo, známe svý lidi. To je tedy prvních pět knížek za měsíc duben. A je o 24 hodin více a já tady mám další zásilku, před chvilkou tady byla poštěčka. Tentokrát je to tedy balíček z vydavatelství Karkosa, která se zaměřuje na hororovou a takovou podivnou fantastiku. Takže se taky podíváme dovnitř, já samozřejmě vím, co tam je, protože jsem si to objednávala. Jedinou takovou drobnou výtku mám a to, že jsem byla přejmenována na Adélu, takže Adéla jde rozbalovat. Dobře, zdávám decentní způsob, jak se do něj dostat, protože ono je to vevnitř celý zalepený. Bychom tady byli opravdu velmi dlouho, kdybych to chtěla udělat jemně. Jaj! Samolepka s kočičkou. Pušín není úplně to, co bych v balíčku čekala. Ale mám tady jednu a druhou knihu Marka Epochy. Bestie jsou úplná novinka, já na to teďka všude dost reklamy i od samotného autora, takže jsem si říkala, že když už objednávám jednu, no tak si k ní teda vezmu druhou. Československý horor. Horory příliš nečtu, ale že bych se jim úplně vyhýbala, to taky nemůžu říct. Jsou tady teda jako dárek i pohlednice s motivy těch obálek, no, nevím, jestli budu chtít někoho vyděsit, tady záložka. A je tady spousta pěkné bublinkové folie,
na práskání. Takže to je tedy dnešní bestiální úlovek. Po velikonoční Vánoce, den třetí, sice čtvrtý, ale v mém případě třetí včera, výjimečně nic nepřišlo, je teda pátek po velikonocích a já tady mám zásilku z Krakatitu, což znamená komiksy od krve. Krásný rudý balíček a jdeme se podívat, co je vevnitř. A modří už jistě tuší, protože jo, nesnáším pohádku. Tahle ta krásná, šílená, praštěná věc mi prostě nemohla chybět. Zatím česky nejnovější poslední díl mé hrdinské akademie. Takže jedna manga a druhá manga, a to čtvrtý a závěrečný díl omnibusu Ality. Když šla Alita do kina, tak jsme si říkali, nejdřív si ji přečteme, než půjdeme, jenomže s tím, že jeden omnibus stojí 5 kilo, no chvilku to trvalo, než se nám je podařilo dozbírat, takže teď už teda si budu moct přečíst celou Alitu dohromady, pustit si film a doufám, že ještě na tom HBO nebo kde pořád bude. Takže to jsou teda další 3 knížky, tentokrát od krve. A pro další objednané zásilky, balíčky jsem si musela dojet do Prahy. Ne, že bych musela, ale říkala jsem si, že když už do té Prahy pojedu, ušetřím za poštovné a vyzvednu si knížky přímo buď to u vydavatele, a nebo tedy u prodejce, v případě, že mi nabídne zajímavé slevy, jako se tomu stalo tady s těmi krásnými zásilkami od Kosmasu. Nejdřív jsem se ale zastavila v Epoše, a to pro nic jiného než samozřejmě nového Františka Kotletu. Tohle je věc, kterou jsem určitě věděla, že si budu pořizovat. Už z toho důvodu, že my jsme měli mít 2. dubna s autorem Book Club, který tedy z pochopitelných důvodů odpadl, ale knížku si určitě pořídím, protože Book Club bude, takže si ji potom zase nechám vylepšit od Františka Kotlety. Už několikrát jsem mluvila o tedy mamutím sborníku Ve stínu apokalypsy, což je ten jediný, který mi do sbírky chybí. Mám tady jak magii, tak první, třetí říši. No, tak nějak. Takže prostřední Ve stínu antologie české fantastiky. A co se těch slev týče, tak samozřejmě u Epochy Zlatou vidru, nádherně ilustrovaná dětská knížka pro čtenáře od 6 let, ale prostě takovouhle věc za asi 150 korun jsem tam prostě nemohla nechat. Takže to jsou moje 3 nové knížky od Epochy. A potom jsem se vydala do Kosmasu. Jednu vám tady ukážu. Je to audiokniha od Timpana, Raději zešílet v divočině, což je tedy audioknížka, kterou čte velká spousta zajímavých známých osobností, herců a tak dále. A já jsem tu knížku vyhrála v soutěži, takže za to děkuji Kosmasu. A zároveň tahle ta knížka je nominovaná v anketě audiokniha roku, takže jsem zvědavá, jak si povede. No a pak tady mám tyhle 2 velké balíčky od Kosmasu, různé věci tam jsou, od Arga a tak dále. Takže ty si zase vezmeme na stůl a rozbalíme je tam vedle. Na prvním balíčku vidíte tady datum nabalení, odeslání, už poměrně na začátku měsíce. Ano, trošku mi trvalo, než jsem se ke knížkám dostala, přece jen kdo by jezdil. Kdo ti vůči nevelkou města, když nemusí, že jo? No. Jedná se o knížky, které byly ve velké slevě. A tady tato první jsou tedy Dámy z Grace a Die od autorky Jonathana Strange a pana Norala, Suzany Clarkové. Pro pravidelné sledující jistě nebude žádným překvapením, že jsem tuhletu knížku už četla. Ale tak moc se mi líbila, že jsem si říkala, že ji teda ve sbírce musím mít. A dokonce jsem ji těsně před karanténou viděla v antikvariátu, kde ale vyšla dráž než potom v této akci, takže jsem měla štěstí a mám teda úplně novou krásnou knížku za cenu v podstatě poloviční oproti antikvariátu. A
druhá knížka, to je kniha zrcadel. Tady tahleta knížka před pár lety vyšla v rámci velkého knižního čtvrtku. Já už tehdy jsem si ji tam chtěla koupit. Ale protože vždycky na ten velký knižní čtvrtek je těch zajímavých titulů víc, tak jsem nakonec tehdy sáhla po jiné. A právě mě překvapilo, že tedy kniha velkou knihu čtvrteční se dostala taky do velké slevové akce, takže jednu od Hosta a jednu od Arga. To je to první zásilce. Tuto druhou tu jsem dělala tedy zhruba o týden později. Byla to zase jiná slevová akce. Těch knížek je tam víc, ale každá z nich stála 99 Kč. A tady už teda je vidět, že se jedná o sérii. A to je tedy Smrtislav Hezoun. A to první díl, druhý a třetí od Dereka Landyho. Tohle to je v podstatě další z takových těch záležitostí, že vydavatel, tady opět Argo, doufali, že by to mohlo vyjít, ale nevyšlo. Tady ta série v originále se jmenuje Skullduggery Pleasant. Je to v podstatě taková vtipná záležitost se smrťákem jakožto detektivem a má v současné době nějakých zhruba 11 dílů. V češtině další přes tady ten třetí už nevyšel. Navíc jsem ji teď nedávno u někoho viděla na Goodreads, že čte slovensky. Slovensky tady taky vyšla. Nejdřív jsem si myslela, že si ji půjčím z knihovny, ale potom, když jsem viděla, že jsou za 99, takže tedy Smrtislav Hezoun už je i v mojí sbírce. A další do této sady, tady mám 47 ronin. Což je opět knížka, kterou jsem si v podstatě vybrala jenom kvůli snížené ceně a japonské tematice. Vypadá to takhle moc hezky. Vydavatelem taky Argo. A poslední opět spadá do sbírky divných asijských knížek. Takže opět od Arga, od Pak Hyongso, Nana za Úsvitu. Přiznám se, že moc netuším, o co tam půjde, ale prostě korejský autor. No. Takže tak. Nana za Úsvitu. 47 rolněnů. Třikrát Smrtislav, kniha zrcadel a Rámy z Grace Adie. A pokračujeme v nákupní horečce. Ještě než se dostanu tady k tomuhletomu balíčku z Albatros Media, tak tady mám jeden e-book a to je vzdělaná knížka, kterou jsem si teda koupila u Kosmasu. A to z toho důvodu, já jsem ji chtěla původně v papíru. Ona vyšla v rámci velkého knižního čtvrtku, který ovšem z pochopitelných důvodů teď malinko zapadl. A zrovna tahle ta knížka se těší poměrně velkému zájmu díky Goodreads. A takže i na Instagramu teďka některá děvčata mají společné čtení. Já bych si tu knížku přečetla i bez toho, ale říkám, prostě původní plán byl pořídit si v papíru. Jenomže když jsem viděla, za kolik na tom Kosmasu byla, no, tak to jsem prostě neodolala a mám ji teda ve čtečce. No a tady mám jednu zásilku z Albatros Media, ve které je knížka, na kterou jsem se těšila a zároveň jsem tady chtěla podpořit tohoto vydavatele, který taky patří k mým oblíbeným. A tak jsem si ji objednala už před delší dobou, no ale stala se taková ta věc, že se jim, nevím co, zasekla v tiskárně, takže už určitě víte, co tam bude, ale je tam toho víc, tak jdeme na to. Knížka, která tady na mě hnedka vykoukla z kraje, Po zemi bloudím dál, byla ta jedna, kterou dávali zásilce zadarmo. Tady to je věc, o které už samozřejmě nějakou dobu vím, že existuje. Nebyla to úplně moje, řekněme, první volba, že bych si ji sama přečetla. Nicméně, když jsem si potom zjišťovala, kterou z těch tří si vezmu, tak mě překvapilo, že má vlastně docela dobrá hodnocení. A tak jsem řekla, OK, tak teda jako jo. Takže po zemi bloudím dál. A mám tady právě Holubici a hada, což je onen humbug typ. Knížka, kvůli které jsem tuhletu celou objednávku dělala. Jsem na ní hrozně zvědavá.
vídám spoustu různých reakcí, většinou nadšených. Takže z toho důvodu teda, jo, tohleto jsem chtěla mít doma, chtěla jsem ji doma mít v papíru. Mám tady skleněný trůn, tady v tomhletom speciálním vydání. Je to zvláštní, ale zrovna skleněný trůn já mám ve slovenštině. Takže jsem si tak nějak říkala, že když bych teda měla dozbírat ho česky, tak tady v téhleté krásné hardbackové edici. Knížku jsem teda už před pár lety četla, možná si ji teďka dám v rámci teda osvěžení znovu. Dokonce tady v této sbírce Krvavá ostří, což je sbírka povídek, tu mám v podstatě jak takhle v celku v angličtině, tak i jednotlivé ty povídky v takovém malinkém paperbackovém slovenském vydání. Takže z toho důvodu sbírám skleněný trůn i slovensky. No a teďka teda do toho začnu i česky. Pokud mi teda vydáte ještě i další díly tady v tomhletom hardbacku, rozhodně se máme na co těšit, pokud to takhle vyjde. A poslední knížkou z tohoto výběru je Spoutávač. Ano, Sebastian de Castel. Tak je to čtvrtý díl. Divotvůrce jsem četla, ale ty ostatní knížky ne. Stejně jsem si říkala, že je to věc, kterou určitě chci vlastnit, protože ty obálky jsou nádherné. A i vlastně je to postava, kterou jsem před rokem a půl na Humbuku se pokoušela cosplayovat. Teda ne tohoto pána, ani tohoto pána, ale tady tuto paní. Jojo, další knížka Sebastiana de Castella. A to máme menší rekapitulaci. A tohle všechno jsem si teď objednala od Albatrosu. Ono jsou to skoro všechno Kůbu, až na toho Spoutávače, který je od Egmontu. Tak jo. A to je pro duben zatím všechno. To knihkupectví jsem nakonec zachraňovat nešla, jak jsem vyhrožovala v jednom z mých minulých videí. Tady za mnou můžete vidět všechny knížky papírové, které se ke mně za ten měsíc dostaly, je jich teda přes 20, což je vzhledem k mému současnému tempu čtení zásoba asi tak na půl roku, já to totiž ještě prokládám audioknihami. V této hromádce teda teďka chybí ten jeden e-book. A ještě bych vám ráda zmínila několik audioknih, které se ke mně dostaly v digitální podobě. A to zejména díky spolupráci s vydavatelstvím One Hot Book, a taky díky tomu, že recenzuju audioknížky pro naposlech.cz. A samozřejmě si taky občas něco koupím. Takže z těch, co jsem dostala od One Hot Book, mám tady například Projekt manželka čte Jan Zadražil. Je to tedy příběh, ve kterém si autista podle seznamu snaží najít partnerku. Jako recenzák tady mám od Voxy čtvrtou opici napsal Barker čte Vasil Friedrich. Dále od Albatrosu Artemisa Foula od Eoina Kolfra, čte David Prachař. To jsou tedy recenzáky pro naposlech. Dále jsem od One Hot Book dostala Až se ti zatočí hlava Ondřeje Štindla, čte Lukáš Hlavica. A druhý díl Hildy, tedy Hilda a parádní slavnost od Luka Pearsona, čte Marta Isová. Tady na to konto, kdy jsem teda věděla, že mám druhý díl a neznám první, tak jsem si pustila i ten první, ten jsem dostala už někdy v zimě, když vyšel. Potom jsem si stáhla, to bylo na Audiolibrixu zadarmo, Komplet Faust. Faust, Komplet Faust, je to tedy záznam Goethova Fausta čtení před Národním divadlem, které proběhlo někdy v loňském roce, takže je tam spousta herců, kteří ho čtou a tak se postupně střídají a ta nahrávka, která z toho vznikla, tak ta se teda dá zadarmo stáhnout na Audiolibrixu. Potom jsem si teda za kredit pořídila Metro 2034, tedy druhý díl postapokalyptické série Dimitry Gluchovského. A na závěr je tady Smrt na Nilu od Agáty Christie, čte Lukáš Hlavica. Je to tady Poirotův případ, který přináší opět One Hot Book, za což děkuju, že mě takhle hezky zásobíte. A vám děkuju, pokud jste to dokoukali až sem. Tohle to je opravdu dlouhý book haul, ale zase těch knížek je tady fakt hodně. Doufám, že jste taky podpořili svého oblíbeného vydavatele, teď už můžete podpořit i svého oblíbeného knihkupce. A já se budu těšit u dalšího videa zase. Ahoj!